Kysel, ešte tak sa provazujte, jo? Záleží na vás. Skláňa sem. Strany. Ešte tak si provazujte strany. Jo, kláňa. Mateza, hrabe. Sobie! Dobie, bardzo brawa, hej! Hej! Daj!
Jo, je po něho. Pojď líš, dobře. Pojď! Pojď ho! Pojď za ním, stáš, proč ten pane! Pojď tam!
Pojď za ní, Žerik, zabít! Pojď ven, ale! Pojď ven! Dávej, dávej! Druhá, ne, Eric, níž!
Erik, níž, Tomek, kruh. Nabídka, ve předu, hej! Pojď! Zabíjaj, zabíjaj! Pojď si, zavřít to zpátky. Nasku! Nasku! Trpělivej, ještě trpělivej! Rade, Radku! Tady házal Adam out a ty jsi byl na druhé straně u tribuny. Ty to musíš posunout se. Ani ne, on to pítl asi půl metra až po předlájdu a pak dojel. Tak budete krasit, my se naberem tady, jo, hej! Nemáš znova, postav! Hej, pojď to stlačit, plaňas! Na střed! U kubulky až! Hej, Tome, zkus za Eržu! Za Eržu! Drábo, formíš tak, jo? Drábo, nemáš! Bez falu, rej! Pojďte, ano! A pojď ven! Pojď ven! Čistý soboj! Pojď ven! Hej! Tome, nevyrážej! Ano, ano, dej to tam! Dej to tam! A dívej se kolem! Čekni, zavři toho, jste ve třech, jo? Pleš to, Dara! Petře! Už jí domů! Pojď, pojď, tlač ho! Dobře! Čekni, když vidíš, že Paťa zvíjede, ty automaticky dozadu, jo? Furt vzadu ve třech. Bacha, Unino! Hej, bacha! Pojď jednoduchá do nohy! Erži, bacha! Do nosu! Pojď, pojď! Ano! Dobrý, dobře. Hej, jsme si leva. Bravo, hej, on to dělá! Znova, dívej se, Hrabítka! Slapej se, taky zavolej si Marťase. Jo, jak jsme se bavili, podle toho jak bránilo. Jeden, hoši, posláváte se. Hráče, hej, každý jedno a nepustil k ničemu. Kapitána, hej. Vyber si jednoho hráče. Hej, 16, každý jedno. Hej, 16, čistý, kurva, hej. 16, hej, 16. Hej, je tam. Paťa, znovu to do kapsy, zastřel to do kapsy. Tady! Ulino, placa! Stůj, tady! Už jí zveme! Domosí! Tam! Dovej!
Sám, až tady! Tady, pustí klidně, pustí! Sám! Už se rovnej! Postav si to! Bravo! Tady ten střední. Ty bravo, štaráz ještě! Ty jsi tu na to! Nechod! Maťas! Dobrý, ale jednoducho hledej! Ne, ale ty tady dvě minuty na tom stojíš, pak zkoušíš kličku ze stoje! Logicky to musíš ztratit! Sam, pojď!
Marťa, zavři to, zavři to! Dobře, dobře, vystoupení! Ano! Víc dovolení, pojďme, ještě si to hodí. O, znova hrajeme, přidej se, Venca! Erik, slažme! Venca, chci ty hra? Nemůže, ale. Ne, Erik, pojď, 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 šivka, šivka! Hej! Nestuj na to! Sejte pod výškom, Makara! Pod výškom, siček výš! Víš, bobení! Pojď, zkuzo! Ven! A pojď Karas, pojď za ním, pojď za ním, máš ho tam! Eržo, pojďme tam! Dobře, Venca, dobře to ustav! Karas! Karas! Je dva na jednoho! Dobře, dobře, Karas! Ano! Kvůli pozor, neblbněme, neblbněme, jo, zase! Pojďme k sobě! Pojď, vem si! Aktivně! Ceky! Ceky, víš! Ceky, až ke mně pojď! Adam, kde jsi teď, Adam? Adam, kde jsi teď? Já vím, že rád, ještě jsem spod ní. A sfuť, postuj, postuj! 5 metrů za soperama, sfuť! Nestuj, nestuj! Máš je před sebou! Znovu otáčej! Karas! Až pojď trošku! Stoj, joj, Karik! Adam! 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 Za ním, Luke, za ním, chybíš tam! Yes! Hej, pojď nás, pojď nás, rejme, rejme! Hej, Karas, Adam! Hej! Dovol si! Hej! Pauli! Mám za ruky! Kari! Kari, super vystoupíš, ale pak máš zpátky zaštěvat, jo? A ty jsi zvolal takový oblouček. Ty neodmlouvej, teda nemůžu. To půjde. Dobře, Karas! Pojď, dostaň se tam! Kaňa, Sondraška! Hej, tady! Zádu, zádek, vaka! Hej, tady tu, Kelny! Hej! Pojďme! Pojďme! Sam, Harry, schyt se! Adam! Máš tam ruce! Pojď, Adame, pojď, Adame! Pojď, Radek! Pojď, Dube, pojď, Dube! Pojď, první balon! Dobrý, Pleša, Pleša, Pleša! Pojď, jeden, dvě! Počkej si! Pece, ale pojďme, seběhnem to! Jeden! Odražený víc! Odražený víc, pojď! Jsme daleko! Dobrý aut! Pane, pojď! Dobrý aut! Dobře, Kisa! Nemáš, škoda, jsem mi rovně střelil, zahori ho, nevadí, nevadí, pojď, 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 jeden! Pohodě, pojď, pojď! Pojď, pojď, získá ho to, pojď, dobře! Máš Kisa! Vykryj to, Eriku! Hej, pojď za sebou, Venca! Uli! Hej, Plašo, hej, Plašo! Hej, Plašo,
Dobře, Adam, dobře. Adam, pojď, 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 teď pojď, teď pojď! Pojďme, ber to, ber to, ber to, jeden, druhá strana! Ne, jednička! Pojď, Vlada, pojď! Dobře, Venca! Dobře, Venca, ale je! Dobře, dobře! Dobře to tam, zavři, zavři, zavři! Teky! Pusím to do těžiště! Kisa, taky! Pojď tady na ten střed! Pojď za ním! Ruha! Nefauluj! Pesa, zada! Zada! Zpátky, tak zpátky! Sám, Adam, sám! Víš tu! Ale kartu snad ne? No. Kartu. No, víte, vy jste žádný. Ani fal ze no, faul dobrý, možná, ale... Však jo, zrům se faulilo, ale ne karta. Jde tam ze snahu získat míč, dobrý, je tam pozdě fauluj, ale... Ze předu. Já to neovolím, já vás mám. To mám děla. Ne, pojď. Dobíjej! Je těžký na ten střed, Čeliško mu to dává. Otoč, otoč, stlač to, Tome, nechoď, nechoďme. Ne! A k sobě! K sobě! Dobře, Adam! Dobrý míč, Radku, to je ono, to je ono. Hej. Nemohu si jít, jako že to musí Radku postal sám, ale to musí zachytit, jak mi to vidí, že se otáčím, že to bude. Mates, Mates, lepší, lepší. Pojď tam, pojď tam, pojď k sobě, pojď, pojď. Jdu les, dávaj to obrázky. Kelly, Kelly, pojď blíž. Dotlač to. Víš, kom se blíž, tam blíž. Šestá, Duna! Pojď! Pojď, pojď, pojď.
Pojď Adam, pojď, pojď, pojď! Hej, blíž, kelny, blíž, blíž, blíž! Tak, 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 klídek, klídek, klídek! Máme, máme! Hej, hej! To ti ukazuje, to vidí, hej! Zelené! Domácího týmu střelil hráči se 17, Hravovský Erik. A zároveň podržel žlutou kartu hostující hráči se 7, Karakasin z Jaku. Želí hlavu, hej! Pojďme hrát! Hori, jo, zase hned k sobě, nenechat se vyblázit, pojďme, jede! Hori, hned pracu, pracu, znova! Jeden borc, hej! Jeden borc, hej! Koncentrace! Nahoru, nahoru, Ori! Jo, Ori!
Stop. Noi, noi, noi. Hey. Dobře, Juro, super. Teky, zvolni ještě. Jsou jedna, jedna. Teky, ke mně. Levá ruka. Nahoru, Adam. Zara! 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 Zara
Žuka, vole! Ve 44. minutě se hostující tým dočkal vyrovnání. O jejich branku se postaral hráč číslo 13, Bříza Adam. Ano, sám! Sám, pustí! Dorazu! Dorazu! Tlač ho! Tlač ho! Ano! Pačas, můžu to zajistit ještě. To co? Hej, Martin! Rio. Sáňa, Martin! Sáňa! Pace Karas! Pak nám skončil první poločas mezi domácími Šechovicemi a hostujícím týmem z Jeseníka, zatím je to 1-1. A ještě bych chtěl připomenout, že všichni, co máte zpravodaj, tak už pomaličky si najděte svoje čísilko a za malou chvíli budeme losovat o 3 zajímavé ceny. Thank you.